Zdravím všechny u nového videa. V jednom z mých úplně prvních videí jsme se podívali na složku System 32. V tomto videu se podíváme na složku SysWow 64. Řekneme si, co tato složka obsahuje, proč se nachází ve Windowsech a také si vyzkoušíme, co se stane, když tuto složku vymažete. Jak jste si jistě všimli, tak jsem zpátky do svého klasického mikrofonu a jiný mikrofon budu řešit možná někdy jindy. Ale každopádně, tady tohle je 50. video na kanále. Není ničím speciální, ale prostě je to 50. video na kanále. I když, jak vidíte, tak ho natáčím docela pozdě oproti ostatním videím, protože jsem ještě řešil to, že jsem pořád bez internetu. Ano, jsem pořád ještě bez internetu, ale už se to snad opraví co nejdřív. Ale každopádně, teď už pojďme na video o složce SysWow 64. Tato složka se nachází na vašem systémovém disku ve složce Windows. A jak vidíte, zde máme SysWow 64, je kousek pod systémem 32. Jak ze samotného názvu můžete odvodit, tak to má něco společného s 64-bitovým operačním systémem. Ano, opravdu se tato složka nachází pouze na 64-bitovém operačním systému. Takže když se podíváte na 32-bitový Windows 10, tak zde tato složka doopravdy není. Nic není tak jednoduché, jak to vypadá. Kdysi dávno byly počítače pouze 32-bitové a proto vznikla složka System 32, ve které byly důležité systémové aplikace, které byly 32-bitové. Odtud je tedy název této složky. Poté se však přešlo na 64-bitové Windowsy, což znamená, že se do složky System 32 dali 64-bitové aplikace. Problém však byl, že tehdy už existovalo obrovské množství aplikací, které dokázaly běžet na Windowsu. A právě dost z těchto aplikací používalo soubory ve složce System 32. Proto pokud by Microsoft změnil název této složky na System 64, tak by kvůli tomu přestali fungovat veškeré tehdejší aplikace, protože by odkazovali na složku, která neexistuje. A právě kvůli zpětné kompatibilitě nechali název System 32, i když do něj dali 64-bitové aplikace. Abyste však na 64-bitovém Windowsu dokázali spustit 32-bitové aplikace, tak vznikla složka SysWow 64, ve které jsou 32-bitové aplikace, aby dokázali běžet na 64-bitovém Windowsu. V této složce se nachází téměř ty samé programy, jako ve složce System 32, akorát jsou 32-bitové. Pokud půjdeme do této složky, tak možná vám tyto složky přijdou povědomé, ale to dost pravděpodobně ne. Musíme najít něco, co určitě všichni znáte. A jedna z takovýchto věcí je příkazový řádek, neboli cmd.exe. Pokud ho otevřu, je to úplně klasický příkazový řádek, až na to, že je 32-bitový. Pokud otevřu obyčejný příkazový řádek a dám spustit jako správce, tak vidíte, že mě to otevře v systému 32. Ale tento příkazový řádek je už od základu v SysWow 64. Další aplikací, která je v systému 32, a tedy i v SysWow 64, je správce úloh. No ale jak vám dokázat, že tohle je jiný správce úloh než ten klasický správce úloh? No, pokud si otevřu klasického správce úloh, tak zde vidíte, jak vypadá. Dám si více informací, můžu si to nějak seřadit, třeba podle využití disku, můžu si ho někam posunout a když ho zavřu a znovu otevřu, tak se tady ta pozice uloží a i nastavení, jak jsem si jej seřadil. Pokud jej však zavřu a otevřu tohoto správce úloh SysWow 64, tak zde žádné nastavení uložené není, protože to je jiná aplikace. Další, jak vám to můžu dokázat, je, že zde vidíte správce úloh 32 bitů. Kdežto, pokud si otevřu klasického správce úloh, tak zde je jenom správce úloh a žádné 32 bitů tady už není. Jak jste tedy určitě pochopili, v SysWow 64 se nachází prakticky tytéž soubory jako v systému 32, akorát jsou 32-bitové. Zde je 2754 položek a v systému 32 je 4364 položek. To znamená, že v systému 32 je těch souborů mnohem více. Zde jsem však vytvořil aplikaci, která zjistí, které soubory jsou v obou dvou těchto složkách naprosto stejné. Tedy, abyste viděli, že obsah těchto složek je prakticky totožný, až na to, že zde jsou 32-bitové verze těch samých souborů.
tento program mi zabral ku podivu další dobu, než jsem si původně myslel. No ale každopádně, pojďme už konečně spustit, abychom viděli, kolik souborů je naprosto stejný. Zde do složky stejné tento program uloží názvy souborů, které jsou stejné v obou dvou těchto složkách. Tak jak vidíte, tento program už doběhl, můžu ho tedy teď zavřít. Otevřeme si tuto složku a jak vidíte, je zde 2621 položek. S tím, že to bere pouze soubory, které jsou v tady této horní složce, už se to nedívá do samotných podsložek. Zde vidíte, že je 2700 souborů a pokud od toho odečtu veškeré složky, což je 103 složek, tak dostaneme, že je zde celkem 2651 souborů. A zde je stejný ze systému 32 2621 souborů, což znamená, že je pouze 30 souborů, které jsou v této složce rozdílné se složkou systém 32. Díky tady této složce dokážete na 64-bitových počítačích stále spouštět 32-bitové programy. No a právě to se stane, pokud bychom tady tuto složku vymazali. Nebudou nám fungovat 32-bitové aplikace. K tomu, abychom si to mohli ukázat, budu muset deaktivovat Windows Defender. Ještě předtím ho však musím opět pomluvit. Jelikož jak vidíte, mi to ukazuje, že definice ochrany jsou neaktuální, já dám zavřít, zeptá se mě to na opravní správce, no a vyhodí mi to error. Prostě klasický Windows Defender. Každopádně, teď už pojďme vypnout ochranu v reálném čase a pojďme vytvořit 64 a 32 bitovou aplikaci. Na obsahu tohoto souboru vůbec nezáleží, ale jde tu o to, že jednou to bude 32 bitová aplikace, dám tady konvertovat, dám si to na plochu a pojmenuji to test32.exe a po druhé to bude 64-bitová aplikace. Opět to tedy skonvertuju a tohle bude test64.exe. Jediné, co tento program dělá, je, že počká 1000 vteřin a následně otevře poznámkový blok. Spustím si test32.exe a dělá přesně tady tohle. Počká 1000 vteřin a následně spustí poznámkový blok. Test64.exe dělá úplně totéž. No a teď se pojďme podívat na to, co se stane, kdybychom vymazali složku SysWow64. Dost lidí tvrdí, že je ta složka nějak kriticky důležitá a dokonce to píše i samotný Microsoft. Možná vás však překvapí, že tato složka není ani zdaleka tak důležitá, jak se možná na první pohled zdá. To ale pořád neznamená, že ji můžete v klidu vymazat. Znamená to, že bez ní dokážu bez problému nastartovat počítač, takže budu moct tu složku vymazat mimo Windows, abych nemusel řešit žádné oprávnění. Tak Windows už se nám kompletně nastartoval, teď si otevřeme průzkumník souboru a půjdeme do složky Windows. Jak vidíte, složka SysWow64 je doopravdy vymazaná a Windows bez ní funguje naprosto v pořádku. Můžu si otevřít správce úloh, můžu si otevřít naprosto jakoukoliv aplikaci, takže třeba nastavení. Vidíte, všechno funguje naprosto bez problémů. Můžu si otevřít příkazový řádek, tato složka není ani zdaleka tak důležitá. Teď se však podívejte na naše testovací aplikace. Test 64 se bez nejmenších problémů spustí a po 1000 vteřinách se otevře Notepad. A .bat neboli bat soubor se také spustí a také se po 1000 vteřinách otevře Notepad. A test32.exe mi napíše, že tato aplikace nemůže běžet v vašem počítači. Protože bez složky SysWow64 se nedovede žádná 32-bitová aplikace spustit. Tohle bude fungovat na všechny 32-bitové aplikace. Pokud půjdeme do program file zkrát 86, tak zde nebude fungovat naprosto nic, jelikož jsou to všechno 32-bitové programy. Třeba Windows Defender, vidíte, Windows Defender nefunguje. Pokud půjdeme třeba do Google, update nefunguje. Nebude se fungovat vůbec nic. Pokud půjdeme do program Files, Proces Hacker, tak zde je klasický Proces Hacker, který bude fungovat. Ale Proces Hacker krát 86, tedy 32-bitová verze, už fungovat nebude. Zkrátka bez této složky nedovedete spustit žádnou 32-bitovou aplikaci. Já se tedy pro tohle video loučím. Doufám, že se vám takovéto video líbilo
A pokud na vašem počítači neplánujete spouštět žádné 32-bitové aplikace, tak by doopravdy vůbec nevadilo, kdybyste tuto složku vymazali. No ale jak víte, jestli nějaká aplikace nebude potřebovat spustit něco 32-bitového. Zkrátka řečeno, tuto složku nemažte. Na některých stránkách se uvádí, že tato složka obsahuje virus. Ale jak vy zkušenější už určitě víte, je to pouze k tomu, aby si tvůrci této stránky vystřelili z nic netušících uživatelů. Tato složka je naprosto bezpečná a obsahuje systémové soubory. Proto tady tuto složku nemažte. Nijak nebrání fungování vašeho počítače a akorát vám umožňuje spouštět 32-bitové aplikace.